No, Kristensen neudržel puk a český tým může jít dopředu. Škoda, že neprošla tahle přihrávka, která mířila na rozjetého Kašeho. A rychlé střídání, tak jak to je v tom prodloužení, kdy hráči se snaží udržet puk na holi, rychle střídat, aby se nezavařili. Tady je From, který to zkusil individuálně a bohužel to předvedl parádně. No, ani druhé prodloužení českému týmu na tomhle turnaji nevyšlo a tohle už je ztráta, která může hodně mrzet, protože Dánové po finském skalpu mají i ten český. Mají 5 bodů, stejně jako český tým, ale vzájemný zápas v dobru. Já teď asi nebudu hodnotit tabulku a všechno to, co přijde po zápase Finsko-Švédsko. Nicméně ta klička, kterou nám předvedl dánský útočník, byla exkluzivní, fantastická, zrychlení na metru, kdy natáhl puk za sebe a potom ho dokázal rychle prohodit. Sledujte to, co předvedl, to je opravdu individuální akce jako hrom, zakončení backendem, jaké rychlosti dokázal protáhnout Hronka, který tam zůstal roztažený zleva doprava. Rychlá klička. Už nestačil si dát hokejku do druhé ruky tak, aby mohl zabránit tomu zakončení Fruma backendem. A teď už jenom ta radost z dánské strany. Pro nás obrovské zklamání, protože druhé prodloužení prohráváme, ale Frumova klička byla fantastická, stejně jako zakončení. Nebýt zdravotních problémů Matyase Froma, tak byl možná loni draftován už v prvním kole.